Dobrý den, večer se udíleli čeští lvy a o nich právě budeme mluvit v dnešním vysílání víkendového radiožurnálu. Mým hostem je kolega, rozhlasový kolega ze stanice Vltava, Pavel Sladký. Vítám vás tady. Dobrý, Dob, den. dobrý den. Já musím na začátek říct, že jste vystudoval bohemistiku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, žurnalistiku na Fakultě sociálních věd, děláte filmový týdeník Reflexe na sesterské stanici na Vltavě a také jste editorem kulturního magazínu Art Cafe. Možná, že mnozí si vybaví ještě starší mozaika a v podstatě na širokém spektru kultury nejrůznější rozhovory, ale nejblíž je vám film. Taky rád cestujete? Naposledy to byl Berlín, Mezinárodní filmový festival. Naposledy to byl Berlín, ale je to zvláštní, že to zmiňujete v souvislosti s cestováním, protože Berlín pro mě s cestováním vůbec spojený není. Já tam posledních nějakých sedm let jedu proto, abych se tam na devět nebo deset dní zavřel do kina a vidím třeba 30 filmů a jsem rád, že jsem za těch posledních let, několik let viděl aspoň v letu Brandenburskou bránu nebo to slavné muzeum holokaustu a jinak vlastně nemám pocit, že bych znal Berlín. Tak si to vynahradíte třeba v létě. Bude to Afrika zase? Tentokrát ne, tentokrát to Afrika nebude, ale Afrika je samozřejmě kontinent, kam bych se rád vrátil, to je pravda. Když se zastavíme u toho berlínského festivalu, já vás o něm samozřejmě mnohé nechám říct, když už tedy tam jste zhlédl na těch 30 filmů teď, ale my musíme začít pochopitelně český milví, tak je tam něco, co vám třeba letos na českých lvech chybělo? třeba reflexe od vítězů, tak jako jsme zvyklí z jiných světových festivalů. dění? Je to samozřejmě širší otázka, ale jedna z věcí, co jsem trochu postrádal na letošním českém lvu, je, aby se někdo z těch především oceněných tvůrců třeba trochu postavil za svoje téma. To vlastně bylo v jediném případě, kdy jsme slyšeli nějakou necelou minutu ticha za oběti v souvislosti s Duklou 61, s jedním z oceněných televizních projektů. A jinak jsme vlastně slyšeli děkovací řeči producentům, spolupracovníkům, rodinám. Nikdo se neodhodlal k nějakému společensky angažovanějšímu projevu nebo něčemu podobnému. To by mi vlastně tam trochu chybělo na českém mluvu letos. Ještě se zeptám letos moderoval herec a také moderátor Václav Kopta. Jak se vám. Tady z toho úhlu líbil Český lev. Jak byste ho zhodnotil? Jste kritik? Budete kritizovat? Mně to přišlo od Václava Kopty docela slabé, řeknu na rovinu. Proč? Myslím si, že nebyl moc vtipný, a to i na místech, kde to tak bylo připravené, kde to tak mělo vyznít. Je teda pravda, že mu někteří z předávajících dvakrát nepomohli. Kdo, A kdo mu nepomohl podle jejich, vás? No, třeba Jan Cina, mě vlastně nepříjemně překvapil, ale i někteří další. Z toho večera nebylo úplně zřejmé, kdo z předávajících vlastně vstupuje do dialogu s Václavem Koptou a kdo mluví sám za sebe, přijde a rovnou řekne něco, co má předpřipravené, než vytáhne obálku a udělí cenu. A bylo to místy trochu prkené a rozhodně nevtipné. Mm -hmm, dobře, tak to opustme. Teď kdo podle vás, nebo takhle, jinak se zeptám, koho jste typoval za herce, herečku a film? A jestli vám to vyšlo nějaké výrazné překvapení? Pení, co třeba Toman? Já jsem si myslel, že film v té hlavní kategorii dostane buď všechno bude, nebo Jan Palach. Čili to byl takový dvojtip, tak dá se říct, že na 50% mi to vešlo, i když po bitvě je samozřejmě každý generálem. A co se týče velkého množství nominací pro film Toman, které nakonec nebyly proměněné, tak se částečně opakovala situace. Stará pět let s filmem Fair Play, který na tom byl podobně, velké množství nominací a nakonec žádný výsledek, takže tuhle situaci už Česká filmová a televizní akademie zná na Českých lvech a je to do určité míry dané i tím, že Toman je historický film, takže je tam velké množství nominací v kostýmních, scenografických a dalších kategoriích, které ty historické výpravné filmy vždycky provází. A už někdy ve třetině večera, v půlce večera, kdy právě Toman nezbíral ceny v těchto vedlejších, řekněme, kategoriích, bylo zřejmé, že to pro něj nemusí být úplně dobrý večer, což se nakonec naplnilo. Já nejsem rozhodně fanouškem filmu Toman, takže mi to nějak zásadním způsobem nepřekáží že Toman odešel bez scény, Ale chápu, že pro tým režiséra a producenta Trojana to musel být trochu hořký večer. Hmm, co se týká kategorii herec a herečka. Herec, čekal jste něco jako podobného, jako bylo třeba předloni? Já jsem potěšený tím, že Jenové Faboková dostala cenu za film Chvilky. Je to debitový film, které jinak do letošních nominací promluvili velmi málo. Uh -huh. Bylo tam ještě pár nominací pro film Domestik, ale jinak debitanti vlastně zůstali mimo nominační záběr Akademie. Jenové Faboková za tu samou roli už získala ceny české filmové kritiky. To znamená, že... Po těchto dvou oceněných se dá říct docela dobře, že nezůstal přehlednutý ten její výkon. Ve filmu, který možná jinak má své rezervy, ale kde její vidíte, výkon v roli. Kde, kde vidíte ty rezervy? V režijním vedení. V režijním vedení toho filmu, ale samotný ten, to podání toho dívčího zrání, řekněme zjednodušeně, a setkávání se s lidmi kteří jsou hlavní hrdince blízké. To je něco, co je Nové Fado Boková dokázala vyjádřit a za to jí ta cena patří. Teď by mě zajímalo, jestli jako kritik jste byl překvapen, že hraje na violu. Byl, byl, nevěděl jsem. Fakt jste to nevěděl. nevěděl. jsem ani, že bude hrát na tom slavnostním večeru, ani že na tenhle nástroj hraje. Pokud se to objevilo v těch filmech, dřív její filmografii už, tak jsem to bral jako prostou rekvizitu nebo součást role. Všechno bude film, který získal šest lvů. Já jsem těsně před vysíláním v nějaké internetové diskusi chytla takovou poznámku. Viděl ho vůbec někdo, kromě akademiků? Jsou nějaké výsledky návštěvnosti? Byl vůbec v kinech? Kdy nikdo na, o něm moc neví. Výsledno, výsledky návštěvnosti bez pochyby jsou. Já teda přesné číslo neznám, ale určitě nemůžeme o filmu všechno bude říct, že o něm nikdo dosud nevěděl už proto, že získal cenu za režii na Karlovarském festivalu, kde měl světovou premiéru. Získal cenu za režii opět na cenách České filmové kritiky, čili je to film, který zarezenoval nejenom z Akademií, která už se za něj postavila tím způsobem, že ho navrhla za Česko na Oscara k nominaci nakonec nedošlo, ale to je jiná věc, čili i z hlediska České filmové a televizní akademie dává smysl, že když akademici se za tenhle film postavili při navrhování na Oscara, tak že ta jejich volba byla kontinuální a že znovu pro ten film hlasovali i na Českém lvu. Kdo je režisér Olmo Omerzu? Olmo omerzuje ze Slovenska, ale vystudoval FAMU, žije v Česku a jeho filmy vlastně od debitu Příliš mladá noc spadají do české kinematografie. Je to režisér, kterého mimo jiné zajímá dospívání nebo přechod od mládí do dospělosti se všemi těmi pozitivy, ale hlavně negativy, která to obnáší. Mimo jiné všechno bude je příběh kluků, které se dospělí snaží i trochu zlomit při jinak jejich zcela nespoutané jízdě ukradeným autem po České republice. A je to on, tenhle režisér, kdo objevil Elišku Křenkovou? Nejlepší hřečka ve vedlejší roli. Tak? Dá se říct, že ano a myslím si, že nejenom pro české publikum. Pamatuju si, že po premiéře, mezinárodní premiéře jeho předcházejícího filmu, Rodinný film se jmenuje, tak Hollywood Reporter, respektovaný zahraniční časopis, napsal, že Eliška Křenková je velký talent. Takže i z hlediska nějakého dopadu v zahraničí to může být právě tahle dvojce herečka-režisér. Já jsem s chodou okolností měla včera akademika renomovaného filmového televizního stříhače Jana Matlacha. Zeptám se v podstatě velmi podobně až stejně vás těch kategorií, ve kterých se hlasuje, tak akademie vyhlašuje vlastně v každém tom oboru pět nominací. A mě zajímá i váš názor na to, jestli někdy to není třeba zbytečně moc dát až těch pět dohromady. Slyšel jste, co říkal včera? K tomu. Rozumím tomu, že samozřejmě jako člen akademie a pořádající českého lva musí stát za tím rozhodnutím. Já si na rozdíl od něj myslím, že někdy těch pět nominací může být moc. Že někdy to vypadá, že český film v tom meziročním výběru nebo v té roční bilanci může mít problém některé kategorie naplnit tak, aby tam nikdo z nominovaných nepůsobil jako trochu doplněk. A jsou samozřejmě kategorie, jako byl třeba letos dokumentární film, které hmm. působí na bytě a všech těch pět nominovaných pro mě má uh, velmi smysl a pak tím vzniká žádoucí situace, aby kdokoliv vyhraje, tak to nebyla špatná volba. Ale nemůžeme to říct vždy o všech těch na nominačních kategoriích. Jak se vlastně hlasuje? Jak hlasují akademici? My Úplně přesně nevíme, jaké množství akademiků hlasuje. Bývá jich kolem poloviny z těch, kteří mají oprávnění, jsou členy akademie a můžou hlasovat. A je samozřejmě otázka, na základě čeho se rozhodují, jak velké množství té filmové produkce za uplynulý rok viděli. Mezi kolika filmy se rozhodují, může to někdy možná sehrát svoji roli při těch celkových výsledcích, které prostě mají anketní princip. Dalo by se to udělat jinak? To je velká otázka, no. jestli by se to dalo při početné akademii, kde jsou jak herci, herečci, herečky, režiséři, tak i třeba dramaturgové filmových festivalů a podobně. Jestli by se to dalo udělat nějak jinak, jestli se tahle situace dá nějak ošetřit, ale je to princip věci, který podobně samozřejmě řeší i Filmové a televizní akademie v zahraničí, nejenom u nás. Hmm. Když jste zmínil ty dokumenty, tak to byl zřejmě letos velmi silný rok. Vítězem Kingsgate, režisér, byl také tady u mě hostem víkendového vysílání radiožurnálu někdy na podzim. Je to dobrá, důležitá zpráva? zejména pro nás, tedy pro české prostředí. Já věřím, že ten loňský velmi silný rok českého dokumentárního filmu se bude opakovat. Některé plánované zahraniční premiéry českých filmů by tomu snad mohly i v tom letošním roce nasvědčovat. Které, řekněte. Teď například bude ve Švýcarsku probíhat festival Vision de Real, kde jsou hned tři české dokumenty ve světové premiéře a dva z nich jsou debity. Čili to je podle mého názoru dobrá zpráva a ten festival má určité renomé, takže na to můžeme brát zřetel. A i když se podíváme na nominované na tu pětici dokumentárních filmů, kterou jsme měli letos na Českém mluvu, tak je tam hned několik filmů, které si nejdřív odbyly svoji mezinárodní premiéru na mm. vyhlasných festivalech a potom jsme měli možnost vidět je v Česku, což je zdravý postup, řekl hm, Jak se mění ten dokument, nebo jak to vidíte no, od těch českých tvůrců, mladých českých tvůrců, jak se vlastně proměňuje ten přístup téma zpracování, co se dělá, co, co třeba naopak stále pořád byste vytknul, že se, že se nedělá? Český dokumentární film se rozrůznil, což je právě ta skvělá zpráva. Například film Švéd v Žigulíku, který já mám velmi rád natočila novinářská dvojice, která absolutně neměla žádné filmařské zkušenosti, žádný krátký film za sebou, například. Aha. Nebo Planeta Česko je vlastně přírodovědný film, který posouvá tuhle produkci zhruba do stylu BBC v Česku. A to je samo o sobě dobrá zpráva, nehledě na to, že ten film jenom nezobrazuje zvířátka, tak aby se přišlo podívat co největší množství rodičů s dětmi, ale taky vypráví nějaký příběh o tom, jak je přírodě v krajinách zasažených člověkem. Dál je tam film jako dřív, který vlastně popisuje dospívání v jednom z českých regionů. Kingskate je sportovní dokument spojený s tím, že počátky toho sportu v Česku jsou v dobách komunismu. Takže to je velká pestrost a to je samo o sobě dobře. Když jsem říkala, že se teď vzdálíme od Českého lva na filmové festivaly, tak jsem zmínila tu velkou trojku Benátky Kán Berlín. Nedávno jste byl v tom Berlíně, tak pojďme tedy se tam zastavit, protože od roku 2001 Dieter Koslik vedl tenhle ten festival, ten teď končí. Jednak by mě zajímalo, jak se ten festival pod jeho vedením vlastně měnil a proměňoval. Co z toho podle vás Zůstane a proč vůbec odchází? Odchází, protože mu skončil mandát, předává Žezlo dál, zjednodušeně řečeno. V tuhle chvíli ještě je ředitelem Berlínského festivalu někdy do května nebo do června, kdy se uh, oficiálně té funkce ujme nový uh, ředitel Karlo Šatrián, který doteď vedl Lokarnský festival pro změnu. Uh -huh. A je to změna velice očekávaná. Uh, všichni jsou velmi zvědaví, co to vlastně pro. Berlínský festival ve finále bude znamenat a ty různé obavy s tím spojené byly vyslovované i nahlas. Třeba katalánská režisérka Isabel Košet před premiérou svého filmu říkala, víte, já jsem tady možná naposledy se svým osmým filmem, osm filmů už jsem tady měla, teď jsem tady možná naposledy, uvidíme. A to svědčí o tom, že Prostě ta změna je očekávaná s velkými výhledy. A Dieter Koslik Tomu festivalu šéfoval dlouhou dobu, hmm. myslím, že ho velmi stabilizoval, ten program rozšiřoval, berlinále rostlo a mohutnilo, což nebylo vždycky možná úplně k dobru věci. A v posledních letech se taky mluvilo o tom, že pod jeho hodně společensky, politicky zaměřeným výběrem trochu slábne hlavní soutěž toho festivalu. To se mu vytýkalo několik posledních let zahraniční taky? novináři. Já do určité míry taky. Přišlo mi, že filmy, některé, které by se mohly ucházet o hlavní ceny, byly poschovávané ve vedlejších sekcích, a potom v hlavní soutěži se dostávalo na filmy, které podle mě byly vlastně docela slabé. Když jste studoval tu bohemistiku, tak mě by zajímalo, jestli jste se podíval na jméno Koslik. Ka kam to jde? Jde to k nám, do, do Čech, nebo spíš jako do Chorvatska? Někam na Východní Slovensko, je to Kozlík, ten koslik, ta německá verze toho původně nějakého východní východu slovenského jména Dieter Koslik je tak trochu kozlík. <laughs> tak se vraťme zase k těm filmům. Zlatého medvěda pro nejlepší film získala synonymá izraelského režiséra Navana Lapida. Nepatřil mezi favority moc, jak jsem se dívala a on tu cenu věnoval svojí matce, která film stříhala, ale premiéry toho filmu už se nedožila. Vy jste mu to vítězství ne, úplně nepřál, ale taky byste pro něj ruku nezvedl. Proč? Můj favorit to nebyl, je to na mě příliš rozháraný film. Ten film vypráví příběh Izraelce, který se přestěhuje do Paříže, tak jako Nada Flapit, zažívá tam různé věci, tak jako Nada Flapit, režisér, a snaží se potřít svoji židovskou identitu a to kompletně, například tím, že se zcela zřekne hebrejštiny a bude mluvit už jenom francouzsky. Film je to trochu nevyrovnaný, kolísavý a já jsem měl velice rád jeho předcházející film Básník ze školky, který se dokonce dočkal amerického remakeu a synonyma podle mě úplně kvalit tohohle filmu nedosahují. Ale je to film, který hodně zaujal zahraniční protu a možná i proto, že ji vedla Juliette Binoš, tak hmm. na tu francouzskou strunu zabrnkal hodně silně. Uvidíme ho tady v kinech? Zatím nevíme o tom, že by měl nějaké kinodistribuční datum, že by měl českého distributora, ale jsem přesvědčený o tom, že minimálně některý z festivalů ho českým divákům nabídne. V těch filmových festivalech, jak jsem slíbila, že se. Podíváme po té velké trojce, tak bych ještě s dovolením zůstala v Berlíně, protože vám se líbil čínský film s Bohem Synu, ten volný český překlad takhle toho filmu. Tak to je film, který bychom podle vás měli vidět, proč, v čem je dobrý. Já jsem rád, že se na tenhle film ptáte, protože to je film, který mě úplně upřímně dojal. Já jsem brečel několikrát v průběhu toho filmu. Jste dojímací Jo, jsem, já jsem kino plačka. Já stejně tak, jako jsem plakal nad Lesí se vrací, když jsem byl malý, nebo nad Vinetuem, nebo nad něčím takovým, tak pořád pláču v kině a je hodně mých známých, kteří mi říkají, že, že, se mi diví, že jsem tak okoralý, že chodím na filmy o té a té a té problematice a s tím těžkým tématem a že na to oni by nikdy nešli. Tak já na to sice jdu, ale rozhodně vůči tomu nejsem imunní a zamačkávám slzvu docela často. Nemám rád, když cítím, že by ten film na mě nějak tlačil, že by mě nějak emočně vydíral nebo chtěl by se mnou takhle nějak manipulovat. Ale když ten film přijmu, jako je ten čínský film s Bohem Synu, který uvidíme v Číně. Takže vás kinech. nevydíral, ani netlačil. Rozhodně mě nevidíral. Je to příběh čínské rodiny, která si prošla mnohým v průběhu několika desetiletí. Ten film mluví jak o plynutí času, tak o rodinných vztazích, tak o Číně a o politice jedného dítěte a o uh, silném rychlém ekonomickém rozvoji Číny a všech těch problémech, které to té rodině přinese. Ale je to film prostě, který mě uh, upřímně dojal, tak doufám, že dojme i české diváky, až bude k vidění. A bude? Bude k vidění má už českého distributora, takže už víme, že ten film se bude jmenovat S Bohem synu a bude k vidění v českých kinech. Porota v Berlíně nakonec ocenila tenhle film za mužský i ženský herecký výkon, což na mě bylo pořád málo, já bych mu dal ještě víc, <laughs> ale aspoň tak. <laughs> Cenu nejlepšího režiséra si odnesla za film Byla jsem doma Angela šonelek, Šanelek. Šanelek. To je další původně české jméno, Schánělec, znělo to jméno Takže asi v češtině. Schánělová? Takže asi schánělecová, by se Angela Šanelik jmenovala, kdyby se narodila svému tatínkovi ještě v Česku a ne potom až v Německu. A ten její film, který se jmenuje Byla jsem doma, ale, takhle jako na čatě a nedokončeně. No. Co, co nedokončuje? Nedokončuje spoustu věcí. Ned nedoříkává to, co se vlastně stalo, to, co předcházelo tomu, co vidíme na filmovém plátně. A je to film, který se vlastně v něčem těžko popisuje, takhle na mikrofon. Je to film, který vypráví o samotě, o nějaké existenciální samotě, o tom, proč jsme vlastně sami, i když jsme třeba obklopení lidmi, kteří nás mají rádi. A my máme rádi je. Je to film, u kterého nečekám, že bude mít nějaký široký divácký ohlas. Je to film takový v něčem trochu odtažitý, můžeme říct, a zároveň v sobě skrývá tahle silná témata. Takže ke mně si teda cestu našel rozhodně. Je možná nejlepší film téhle režisérky. Mm -hmm. Tak přeskočíme do Kán v květnu. Konečně po tolika letech, co myslíte? Dočkáme se, protože posledním filmem uvedeným tady v hlavní soutěži rok 1990, Kachyňovo ucho. Z jedné a To je ještě film filmu. z konce 60. let, Právě. který nebyl v roce 90 nový. Ano, přesně tak. Já jsem se dívala a pročítala jsem hodně filmových recenzí a z té jedné jsem si půjčila závěrečnou větu. Až se tam jednou český film opět podívá, bude to zase jeden skutečný důvod k národní hrdosti. Je to tak, česká kinematografie na to čeká už velmi dlouho, na nějaký velký zářez na některém z těch hlavních filmových festivalů a tím spíš v Cannes, na tom úplně nejdůležitějším. Já si myslím... No musíme říct Václav Marhul a Nabarvené ptáče. To je velká očekávaná produkce, pro mě asi nejočekávanější český film dekády. Nabarvené ptáče, skvělá, radikálně vypadající adaptace zásadního díla světové literatury kosiňského nabarveného ptáčete stejnojmeného. Film... Od kterého si můžeme mnohé slibovat. Já se nic znažím, se o něm neví prý, jenom to, že bude černobílý. Tak známe ten příběh, víme, že to je putování jednoho chlapce koncem války a všemi těmi hrůzami, které válka přináší, že to je příběh drsný a že to nebude nic, co by diváky hladilo po duši, ale. Je to film, který má i význačné zahraniční herecké obsazení. Harvey Keitel a Stellan Skarsgård a další se objeví ve vedlejších úlohách. A já samozřejmě doufám, a určitě nebudu sám z českého filmového průmyslu, kdo by rád viděl nabarvené ptáče v kanském oficiálním programu, protože, jak se dobře ví, účast filmu v kanském oficiálním výběru pomůže nejenom samotnému tomu filmu, ale celému tomu národnímu filmovému průmyslu. Bavili jsme se, že možná bychom mohli mít po letech svůj film na Mezinárodním filmovém festivalu v Cannes. Je to naděje? Je to velká naděje? Je to něco takového, jako byla ta vlna těch 60. let? Já si myslím, že pro český film by bylo lepší, kdyby nečekal na nějakou druhou vlnu, kdyby nečekal na nějaká druhá 60. léta, kdyby se nepokoušel opakovat nějaký model, ale prostě spíš podporoval svoje talenty a potom čekal, odkud to přijde. Může to být skupina nějakých tvůrců, kteří začnou tvořit na internetu, bude to možná někdo, kdo se pohybuje spíš v televizním prostředí, může to vzniknout nějak úplně jinak, může to nakonec být nějaký silný impuls od mladého tvůrce. Podporu. který rozhýbe někoho ze starších tvůrců, nebude to vůbec generační. A je tady ta podpora? Nebo? <hým> Já si myslím, že český film má v tuhle chvíli dobré podmínky, finanční a celé to zázemí prostě funguje. Teď vlastně čekáme na to, kdy se někdo z tvůrců toho výrazně chopí a prostě prorazí. Nebylo pro vás trošku překvapením, že v tom dokumentu, když se zase vrátím k českému luvovi neuspěl Adam Martinec a jeho tragikomedie Cukr a sůl? To není dokumentární film, to je studentský film. Studentský. Cukr a sůl. Je to velmi pěkný, asi 25. Minutový film o skupině chlapů, kteří se sjedou na víkendové grilování a je tam s nimi smrt nějakým způsobem přítomná mezi nimi, pocitově. Je to Tragikomedie, která převyšuje většinu tragikomedií, které v českém filmu jsme měli možnost vidět za poslední roky. Takže Adam Martinec je jeden z filmařů z té studentské kategorie, kterého bych, kterého bych třeba doporučil sledovat. To je samozřejmě otázka, jakým způsobem budou pokračovat ke svým celovečerním debitům a, a podobně, a co všechno po té kariérní i osobní stránce se přihodí a tak. Ale tohle je film, který v nějakém žánru, v nějakém spektru dává fakt zajímavou naději. Tři festivaly velké, do Benátek nejezdíte, takže to přeskočíme. Oscar, tam už jste byl? Na <laughs> Ty jsme jenom letos společně s kolegyní Šárkou Kmitarkovou pozorovali velice zblízka, protože jsme komentovali jejich přenos pro českou televizi, takže jsem se do toho podnařil hlouběji než kdykoliv předtím. Chtěl byste tam jet? Um, nevím, možná to asi není úplně to, co by mě nejvíc lákalo. V distribuci teď už jsou vlastně všechny filmy z toho letošního ocenění, ale do kina na ně chodí mnohem méně lidí, než na naše domácí takové třeba ty lifestyleové komedie, jako Tátova Volha podobně. Je to tak, když se povede Oscarovému filmu, tak v českých kinech udělá nějakých 50 tisíc diváků, když se opravdu povede. A když se povede filmu Marie Poledňákové, Jiřího Vejdělka nebo některým dalším, tak je to půl milionu a víc, čili desetinásobek. Tak je vidět, že na české filmaře, české publikum pořád uh, slyší a uh, jsou to hlavně ty nenáročné komedie. Ale slyší také najméno uh, polské režisérky, uznávané režisérky Agnišky Holland, která tady studovala na FAMU a teď sáhla po scénáři Marka Epsteina a začnou točit šarlatána strhující životopisné vlastně drama uh, o člověku, který byl uh, o léčiteli Jana Mikuláška, obdařen těmi léčitelskými schopnostmi Těšíte se na to? Jsem zvědavý. Já teď žiju v obci, kde Jan Mikulášek působil, ten lečitel, léčitel, takže jsem zvědavý. Jestli to bude strhující, to ještě uvidíme. Mm -hmm. uh, ale... Je to příklad potenciálně zajímavé historické produkce. Mark Epstein psal zatím i hodně mainstreamových filmů, bylo tam hodně kompromisů v těch jeho filmech. Agněška Holland je respektovaná autorka, její předcházející filmy se mnou úplně nezacloumaly, ale pořád je to tým, který může z té historické látky dostat něco zajímavého, protože ten osud, od kterého se film má odvinout, je zajímavý. Uh... Já děkuju e, za to, že jste přišel, zhodnotil a dal i takovou vizi. E, tak e, doufejme, že třeba o jménech, které jsme tady zmínili Adamu Martincovi, e, ještě uslyšíme. Tak díky moc. Pavel Sladký byl mým hostem. Naslyšenou. Díky, naschlednou.